Darec, tu Jimik. Vítám vás u dalšího dílu Jak vykraftit. A dnes si ukážeme, jak vykraftit brnění. Ale první si musíme to surové železo, které jsme si dole vykopali, vypéct na ingoty. No a poté, až ho budeme mít vypečený na ingoty, tak si z něho uděláme brnění a případně i meč. Ale budeme potřebovat ještě krompáč. Tak nevím. No a ještě jenom se tady půjdeme podívat, ať to vidíte ve videu. Tady do těch dolů. Jo. Rychle, protože to bude chvilku trvat, než se vám to vypeče, takže je to přece jenom 40 bloků. Co jsem tady vlastně všechno našel. Takže kromě toho, že jsem našel pozici 000, tak jsem tady našel nějaký lapis. Tady jsem našel nějaký zlato. Tak to zlato můžu vykopat. Jo. To nevadí. Alespoň zjistíme, co se dá ze zlata vyrobit. Kromě brnění. Ale zlatý brnění nemá velkou durabilitu, takže je lepší vyrábět železný brnění, případně diamantový. Jak diamanty jsem ještě nenašel. Tady je co? Jo, tady je ta pozice 000. A samozřejmě se tam neskývá nic zajímavého, prostě obyčejný kamenný blok. Takže to je pro zajímavost. Ale já jsem tady naopak šel a našel jsem ametistovou jeskyni. Takže tady máme ametistovou jeskyni. To je úplně super. No a vidíte? No a ametist se dá používat jako hezký blok. A nebo na výrobu dalekohledu, jo, ale jak vyrobit dalekohled máme ukázaný v videu, takže ten vyrábět nemusíme, ale máme tady další jeskyni a do ní bychom se mohli jít i podívat, si myslím, co tady skrývá. O, to je obrovská jeskyně, tamhle je jako východ, asi jo. Nebo ne asi, ale určitě. Takže si to tady nějakým způsobem osvítíme. No a to je luxusní jeskyně teda jako. Au, už mě tady něco pláclo. No. Už mě tady něco pláclo. A stále plácá. Takže rychle nahoru. Tak a zjistíme, co mě pláclo. Tamhle je pavouk. To víme, ale to musel být třeba zombík nebo něco. No, každopádně nemáme brnění, takže to vyskní nebudeme chtít probíhat. Jo, tady je zombík. Jo. No, to by dostaneme tady prostě opravdový kartáč, jo, pokud tady budeme bojovat dlouho. Jo, ale to vidíte, že tady jsou nějaký krápníky. No, pokud tady budeme příliš dlouho, tak opravdu dostaneme bez brnění kartáč a umřeme. Tak to železo máme jako to, jo. Ale fakt to vypadá hezky. Prostě ten update Cave Eclipse se povedl. A je to teda luxusní, no. No, takže my se uchýlíme teda samozřejmě. Vykopneme si teda tady nějaký ten ametist, ať máme nějaký střípky, jo, ale jinak se nepoužívá vlastně k ničemu, takže krásně hraje, jo, a ty bloky se dají použít jako dekorace, což je super, ale my se jdeme vrátit a zahájit konečně teda
jak vycraftit pořádně. To jenom pro zajímavost. Aby jsme teda věděli, co se tady nachází, odehrává. No a máme teda nějaký zlato. A máme železo, který se nám vypaluje. No ale ještě nemáme tady ten červený vlok, nebo tak červenou rudu, který se říká redstone, jo. Tak, už ho máme. Už máme aspoň dva kousky. Protože ten je potřeba na to, když chcete vyrobit takzvaný zlatý koleje. Ale to si ukážeme až v nějakým dalším dílu. Tento díl je o tom, jak vycraftit brnění. Takže se tady podíváme. No, vidíte, máme teprve 10 kousků, jo. Takže žádná velká slava. Ono musíte být někde poblíž, evidentně. A tady máme takhle to, máme dokonce 10 kousků toho. No a co z těch 10 kousků, dokonce už 13, tak budeme tady. Co z těch 13 kousků vlastně můžeme udělat? No, my můžeme vycraftit z toho jednu helmu, která je 5. 8 je železný pancíř. 7 jsou nohavice. A 4 jsou železní boty, jo? 4 železní ingoty potřebujete. Jo, blok surového zlata můžeme vyrobit, anebo můžeme vyrobit amestistový blok. Z železa dále můžete vyrobit dveře, můžete z něho vyrobit železný blok, anebo železný mříže. Jo? Ale my toho železa nemáme tolik, aby jsme vyráběli železný mříže. Ještě. A hlavně je nepotřebujeme. Ale naopak, tak už máme 18. Jo. A když si to spočítáte, potřebujete 5 a 9, to je 14. Plus 7 je 21 a plus 4 je 25 kousků, jestli se nepletu, toho železa surového, abyste si mohli vyrobit kompletní brnění. Jo, takže já si schválně dám do toho inventáře 25 těch kousků. Jestli nám to bude stačit na kompletní brnění, od přilby až po boty. Jo, jak ten pancíř, tak kalhoty, boty a samozřejmě i ty tu čepicu, neboli přilbu, jo. Doufám, že jsem se nikdy nespletl, že ještě počítat umím. No a máme 25 kousků, tak jdeme teda na to. Vyrobíme si přilbu, vyrobíme si železný pancíř, vyrobíme si kalhoty, neboli nohavice, a vyrobíme si boty. No a dokonce nám jeden zbyl, takže to bylo 24, vidíte to. A já mám kompletní brnění, který si na sebe můžu dát. Takže to bylo, jak vycraftit brnění. No a ještě nám teda nějaký samozřejmě zbyly. Takže si určitě udělám tady nějaký meč a ještě jeden krompáč, který mi dojde železnej. Abyste věděli, jak se vycraftí meč. Protože to jsme si ještě neukazovali. Potřebujete na to samozřejmě tyčku a ten železný ingot. Potřebujete dva železný ingoty a jeden tyčku na jeden meč. No a samozřejmě na krompáč potřebujete 3 ty ingoty a 2 tyčky. To už jsme si ale ukazovali v minulém díle. Jo? No a co vy můžete vycraftit vy z toho železa dál? Docela důležitý věci jsou dvě.
Jedna věc jsou nůžky a druhá věc je kyblík. Kyblík je velmi užitečná věc. Jo, nebo kbelík. Potřebujete na něho tři ingoty. A na nůžky potřebujete dva ingoty. Jo, dále můžete z toho železa vykraftit řezačku kamenné, na kterou potřebujete právě taky ingot a andezit. No, můžete z toho vyrobit vozík, který se pohybuje po kolejích. No a můžete z toho vyrobit sloupek s nástražním drátem, na který potřebujete tyčku, právě ten železný ingot a prkna ze dřeva. Je jedno z jakého, my máme dřezobí, ale je to úplně jedno jaký. Jo? Ale my si určitě vyrobíme kbelík a vyrobíme si nůžky. A ještě si v tomhle díle řekneme, jak se kbelík a nůžky použijí, případně k čemu. Takže kbelík je super věc, do kterého můžete dát jak mlíko, tak vodu. Mlíko do kbelíku dáte tak. Tamhle už máme něco málo vyrostlého, ale to ještě ne to. Nebudeme sbírat, až to bude vyrostlý úplně celý. Mlíko do kbelíku dostanete jednoduše. A to tak, že musíte najít krávu. A na tu krávu tím kbelíkem jakoby kliknete a tím mu podojíte. Takže si zkusíme nějakou kravičku tady najít, jestli tady bude. Já jsem teda, co tady byl, už nezabíjel. Naopak jsem si je chtěl tady dovíst, ale... No, tak tady prostě jsou takovýhle. Tyhle, tady jsou ovečky. Takže, jelikož jsme zatím potkali jenom ovečky, ale potkali jsme kravičku, tak si vezmeme do ruky nůžky. Ukážeme si, co se dá dělat s nůžkama. S nůžkama se dá dělat to, že se ta ovečka dá ostříhat. Vy na ní kliknete, ostříháte ji, ona žije dál a vy máte vlnu. Ano? A nemusíte ovečce nijak ubližovat. U té druhé to můžete samozřejmě udělat taky, když ji potkáte. Jo? A máte další bílou vlnu. Jo? A celkem máte ze dvou oveček tři bílé vlny, což je určitě lepší, než abyste měli tři ovečky plácnutý sekírkou a měli jste z toho dvě vlny. Tady je takový super kytkový biom. Já se jenom rozhlédnu, jestli tady třeba není někde včelí úl. Ale nevypadá to zatím, že bychom ho tady viděli. Jo. Navíc jsme asi zavloudili. Teď nevím, odkud jsem přišel. A tak asi tímhle směrem. A nebo ne? Tímhle směrem. Tímhle směrem bychom měli jít zpátky. Já to tady ještě nemám projítý vůbec. A ani to tu moc procházet nebudu. Je to asi poslední v uvozovkách díl, kdy jsme tady, v tomhle novém světě, protože v příštím díle už se asi podíváte, jak vycraftit, pokud teda nesledujete můj Let's Play sériu ke mně domů, do Let's Playe, kde já si teda tady dovolím ty obec, no, takhle do ní nesmíme plácnout, musíme ostříhat. To je lepší, tady máme domeč, tady máme náš domov, jo. No, ale já jsem myslel, že potkám krávičku, ale nepotkal jsem krávičku, že bych vám ukázal, jak se podojí krávička. A co se teda dělá s kbelíkem? No, takže s kbelíkem se dělá jednoduchá věc, že kliknete do vody a máte k kyblíku vodu. Jo. Na co tu vodu použijete?
Vodu můžete použít na farmy, aby vám ta tráva, jak jsme si ukazovali minule, když máte takovouhle pláň tady a vy potřebujete tady prostě mít takhle zasazený třeba obilí, tak vy můžete udělat jednu věc, že tu vodu v toho kyblíku dáte tady na tenhle ten blok. Takhle. A ta voda vám takhle dokola čtyři bloky bude prostě dávat vláhu tomu ty půdě. A vy na tomhle tom, na těchto čtyřech blocích můžete takhle pěstovat. A funguje to až sem. Až sem. Jo? Takže takovýhle velký pole vy můžete udělat. 9x9. A na celém tom poli můžete pěstovat obilí, brambory, řepu, mrkev. Vidíte, tady už to mění barvu, hezky, jo, když je to zelený, tak už to neuschne, jo. I tyhle ty políčka takhle zezelenají jemně, jo, udělají se na nich takový zelený tečky, že na sobě mají vláhu. A všechny tady ty políčka, které tady jsou, tak krásně zezelenají, jo, já to tady můžu takhle prodloužit, schválně jenom takhle. Můžu ukázat, vidíte to? Ono rovnou zezelenalo, to políčko. Jo, tady. Takže... Pardon. Takže to by byl dnešní díl, jak vycraftit. Doufám, že se vám video líbilo. A příštím díle už budeme u mě, aby jsme si mohli udělat další věci, jak vycraftit, protože tady asi nebudeme chodit a kopat vykopávat všechny suroviny, to by bylo zdlouhavý, vidíte, tady už nám konečně vyrostl první strom, jo, po nějaký dlouhý době, který konečně vy můžete takhle hezky skopat, abyste vůbec měli nějaký dřevo. No a když ho skopnete takhle celý, tak to listí vám postupně odumře. A z toho listí vám vypadne takhle, už jsem ho sebral, sazenička břízy, kterou vy můžete zase zasadit. Samozřejmě můžete zasadit normálně do země, nemusíte ji sadit do vykopané půdy, takže se nemusíte obávat. Tady je druhá. Jo. A tady si ji můžete třeba zasadit sem, ale aby vám potom vyroste další. Jo. A je to samozřejmě takový stísněný. Ale to nevadí, tak. Takže já se s váma loučím, doufám, že se vám video líbilo, dejte like, odběr, případně ho sdílejte a zdarec!